Strana 58, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Před slovními úlohami je ale tabulka, tady datum 1.1., 1.4., 1.7. a východ a západ slunce v každý ten den. Na hmm, co mi to bude dobré? Přečtu si slovní úlohu a uvidím. Princeznu Slavěnu přišli požádat o ruku princové Svatopluk, Slavomír a Svatoslav aby princezna Slavěna zjistila, který z princů je nejmoudřejší, zadala každému z nich stejný časově náročný úkol. Princové ho měli splnit kterýkoliv den v roce v čase mezi východem a západem slunce. Princ Svatopluk si vybral ke splnění úkolu 1. dubna, princ Svatoslav 1. července a princ Slavomír 1. ledna. Tak, a teď už vím, na co je ta tabulka. Takže 1. dubna, to je prv, čtvrtý měsíc, je duben, tak tenhle ten sloupeček je svatoplukův, 1. července tenhle ten sloupeček je svatoslavův a Slavomír 1. ledna, tak tenhle ten sloupeček je toho Slavomíra. Tak, dobře, tak teď vím, na co to tady je, ale co s tím ještě budu dělat? Úloha A. Mohla mít princezna Slavěna a moudrosti princů jasno i hned po volbě termínu? Vrátím se do slovní úlohy. Co, co jim to teda provedla? Každému z nich zadala stejný časově náročný úkol. Princového měli splnit kterýkoliv den v roce me a mezi východem a západem slunce. Takže pokud bych chtěl mít jistotu, že ten úkol splním opravdu, tak si vyberu den, kdy je mezi východem a západem nejdéle světlo. Čili, kdy je den co nejdelší a je delší než noc. A pokud princezna Slavěna něco věděla o délce dne a noci v průběhu roku, tak ji asi bylo opravdu jasné již po volbě toho termínu. Čili já říkám mohla. Mohla. No, už víte, kdo z nich byl. Nejmoudřejší, kdo si vybral ten nejsprávnější den. Tak dobře. Uvidíme, jestli jste se nezmělili. Takže to je ačko. Víme, že mohla. Jdeme na B. Kolik hodin a kolik minut měl každý z princů na vyřešení úkolu. Tak teď si to přepočítáme a uvidíme, jestli jste dobře zatypovali. Tak si tady dáme nějaké řádky, posuneme a jdeme počítat. Tak začneme první od ledna, čili začneme s Lavomírem. Tak prvního. První, tohle bude nějaká časová osa. Tak, východ slunce. 8 hodin, 17 minut. Západ slunce, jak to dám až tady skoro někde na konec. 16 hodin, Dvě minuty. Tak, tohle to ale přímo, protože to je šedesátková soustava, tak to úplně nespočítám. Tak já si dopočítám nejdřív do celé hodiny, tak to je 9 hodin, takže to tady je ještě ne 17, ale musím dopočítat do 60, 60 bez 17, 43. Takže tady je ještě 43 minut, no a tady zase ze spoda, po které hodině, po které celé hodině, po 16, tak to je jasný, tady to jsou jenom ty dvě minuty navíc. Tak, kolik uplynulo mezi 19. a 16. hodinou? 16 minus ne 19, 9, co povídám. 16 minus 9 rovná se, to je 7, takže 7 hodin a teďka k tomu 7 hodin, 43 minut a tadyhle ještě 2 minuty, tak to je 45 minut, 7 hodin, 45 minut měl k dispozici kdo? Slavomír. Tak, jdeme dál. 1. čtvrtý, prvního dubna, to si vybral svatopluk. Tak, já takhle malinko popojedu. To je tady ten sloupeček. Takže zase ten, no, 6 hodin 44 minut vychází sluníčko a zapadá mu tady 19 hodin 30 8 minut, takže zase jako předtím. První celá hodina, 7, a tady předcházející celá hodina, 19. Tak, a teďka, kolik je mezi těmi celými hodinami? 19 minus 7, to se rovná 12, takže 12 hodin, a teďka minuty. Jo, dopočítám do sedmi, takže 60 minus 44, to máme nějakých. Uh, no, kolik, 16? 16 minut. A tady je to těch 38 minut, co je navíc. Takže 16 a 38, 48, 54. Takže, no, ten na to měl. Tolikle času. Tak, a teďka 4 hodiny 47 minut a 21, 32 minut, tak to si snad budu pamatovat. Bylo to 1.7., takže vychází už ve 4 hodiny 47 minut a zapadá 1.7. 21 hodin. 32 minut. Já se ještě podívám, jestli jsem to nesplet. 4, 47, 32. Jo, dobře. Takže teď už tomu rozumíte, jak to, jak to počítáme. Do nejbližší další hodiny, to je do páté hodiny, budeme dopočítat nejbližší předchozí hodina, to je 21. Vypočítám, kolik je mezi tím. Takže 21 minus 5 rovná se 16 takže už mám, víme, že 16 celých hodin a teďka dopočítávám 47, dopočítávám do 60, tak to je nějakých 13 minut a tady 32 minut, takže 13 a 32 rovná se 45. No a je to jasné, je to úplně jasné, kdo to byl prvního svatoslav byl asi nejmoudřejší, ten si na to vzal tolikle, no, něco věděl, 16 hodin 45 minut. Tak a my se podíváme na řešení. 745 45, 12, 54, 16, 45. Výborně. Tak, teďka už máme B. A o minut více měl na splnění úkolu princ, který si vybral letní termín, než princ, který si se zimním termínem. Takže kdo měl zimní termín? Kdy je zima? Hm? To je v lednu. Takže mezi lednem a ten letní měsíc červenec. Mezi červencem a lednem. Takže ten rozdíl, to je úloha C. 16,45 minus 7,45, tak minuty můžeme zanedbat. Tak to je 16 minus minus 7 a to se rovná 9 hodin. No vidíte, o 9 hodin na to měl víc času. Ten, co si vybral ten letní měsíc, ten Svatoslav. Tak a poslední, kdybyste plnili úkol vy, který den v roce byste si vybrali a kterému dni byste se raději vyhnuli? Tak, teď už víme, že se to týká délky dne a noci, takže kdybyste si ho vybrali, který den by byl úplně nejlepší pro vás? Máte napsáno, no a který den by nebyl výhodný, úplně nejvíc, nejvýhodnější, nejméně výhodný, takhle. Tak, teď se jdeme podívat na řešení. Nejvýhodnější by byl nejdelší den v roce, který připadá na 20. nebo 21. 6. letní slunovrat. Tam je den nejdelší, noc je absolutně nejkratší. A nejméně výhodný by byl nejkratší den v roce, který připadá na 21. nebo 22. 12. prosince, to je zimní slunovrat. Tam je den úplně nejkratší, ale noc je zase nejdelší. Velice zajímavá slovní úloha, no mnoho věcí jsme si tady připomněli a zopakovali. Tak, jestli jste pochopili, nebylo by špatné to zkusit ještě jednou.